Dámy a pánové, já vás srdečně zdravím u další páteční pasty, kdy dnes si přečteme pastu z creepypasty.cz. Autorem tohle překladu je Creepystorm LD. Creepypasta nese název Něco je špatně. V popisku videa máte odkaz jak na creepypasty.cz, respektive na přeloženou pastu, tak i na originál. A jenom takhle z začátku bych se vám chtěl omluvit, že teď nebyly moc videa, respektive teď poslední týden a nebyla vlastně ani pondělí, ani páteční pasta. Důvody to má takové, že teď moc nebyla nálada, jsem takový furt unavený, mám teď, že jo, končí semestr, takže mám trošku věcí do školy, musím trošku zamakat a je to teď takové hrozně hektické, hodně všechno narychlo, nebo narychlo. Je toho teď prostě hodně, takže jsem byl taky unavený, neměl jsem náladu a tak. Doufám, že vám to aspoň vynahradím touhle pastou v pondělí. Doufejme, že všechno půjde podle plánu a přijde pondělní pasta, jak má to správně tak být. Až skončí semestr, tak mám naplánované nějaké větší projekty, takže doufám, že všechno půjde jako po másle a všechno to vyjde. Chtěl bych vám tady ještě poděkovat za podporu, kterou tomuhle channelu dáváte a myslím si, že už se do toho můžeme pustit. Ještě vás poprosím, dejte vědět, jak vám se líbí momentálně audio, protože jsem trošku měnil tady audio, celý ten setup, trošku jsem to tady upravoval, mám ten mikrofon teď trošku jinak a všechno trošku jinak, tak napište, jestli je to všechno v pohodě, jestli vám to přijde v pohodě, jestli se to dobře poslouchá a tak dále. Čekám na nový popfilter, tak doufejme, že to ještě zlepší kvalitu, ale hold Amazon v Česku úplně nefunguje. Každopádně, pojďme se do toho pustit, dámy a pánové, přeji vám příjemný poslech. Něco je špatně. Už je to nějaký čas, co jsem navštívil své bratrance a sestřenici. Věřte tomu nebo ne, ale už je to 5 let, co jsem se s nimi neviděl. Bylo mi tenkrát možná 9 let. Radostně jsem poskakoval kolem jejich dvoupatrového domu, zpíval si své oblíbené písničky a hrál si s 6letými dvojčaty. Tyto hry však neustále kazila moje teta Clarissa. Byla člověkem, který musí mít všechno perfektní nebo co nejblíže dokonalosti. Kdykoliv jsem si chtěl hrát nahoněnou, po případě schovávanou nebo další hry, vždycky byla někde kolem a nespouštěla z nás své tmavé, šedé oči. Pokaždé mi říkala: Jarede, nebuď k Simonovi a Eloise hrubý. Pokud se jim něco stane, tak si mě nepřej. Teta Clarissa mě vždy děsila, když jsem byl menší. Připomínala mi totiž čarodějnici. Mohla za to ta vytáhlá brada a její šedé oči. Nedovolili jsme si se Simonem a Eloise udělat něco, s čím by nesouhlasila. I když zrovna nebyla poblíž. Viděl jsem, že kdyby se to dohmátla, určitě by mi něco udělala. Její drahocená dvojčata musela být perfektní a nedotknutá. Navštěvovali jsme je poměrně často, když jsme ještě bydleli v našem starém domě. Bylo to totiž jen 30 minut cesty a následně můj otec dostal pracovní nabídku v Michiganu a dlouhou dobu jsme se do Illinois nevrátili. Když jsme ji šli naposledy navštívit, abychom se rozloučili, čekala další dítě a byla z toho velmi šťastná, jak jen dokázala být. Vybavuji si, jak jsem byl poprvé v životě za Clarissu rád, i přestože jsme jí moc nemuseli. Její oči neskrývaly tolik nenávisti, jako obvykle, a vypadala velmi spokojená s tím, že jí v břiše roste další dítě. 3 bylo prý perfektní číslo. 3 perfektní děti v úžasné rodině. To bylo vše, po čem kdy Clarissa toužila. Přestěhovali jsme se do Detroitu a po 8 měsících přišla velká novina. Teta Clarissa porodila. Poslala nám dopis z několika vykřičníky, které zdůrazňovaly její obrovskou radost ohledně své novorozené dcery Mallory. I teď se divím, že neposlala ani jedinou fotku. Roky ubíhaly a my jsme čím dál víc ztráceli kontakt s Clarissou a strýčkem Wayneem. Nakonec nás však o prázdninách pozvali na návštěvu. Má matka, které její starší sestra opravdu chyběla, ochotně pozvánku přijala a když můj otec spatřil její nadšení, akceptoval její přání. Po 2denním výletu autem jsme se konečně dostali ke známému starému obydlí mé tety, strýčka a jejich 3 dětí. Když jsme přicházeli ke schodům, byli jsme vysmátí a povídali si. Nakonec jsme zaklepali na hlavní dveře. O celou minutu později, když jsme si vyměňovali pohledy, se konečně otevřely dveře
a v nich stál 11letý chlapec se světlými blondětými vlasy a zelenýma očima. Ukvapeně na nás upíral pohled a pak se jeho rty po chvilce pohnuli. Pojďte dál, rád vás tu po dlouhé době vidím. Bylo vidět, že se Simon rozhodně změnil. Byl mnohem vážnější, jako by ho neustále někdo šikanoval a od všech čekal opovržení. Moje máma však nestrácela čas, usmála se a promluvila. Ale no tak, Simone, pojď ke mně a obejmi mě. A nechal se, než nás všechny vzal dovnitř, kde nás přivítala teta Clarissa. Je hezké vás zase všechny vidět. Pronesla s úsměvem a s roztaženýma rukama se k nám přibližovala, aby nás také všechny objala. Okomentovala, jak moc jsem vyrostl a zeptala se mě. Zda jsem se o své rodiče dobře staral. Odpověděl jsem, že vždy dělám jen to nejlepší, co je v mých silách, a zadíval jsem se na tetu, abych si ji prohlédl. Budu upřímný, skoro vůbec se nezměnila. Jen v jejich blondětých vlasech byly šedé pramínky, ale tak už to prostě chodí. Optal jsem se, kde je vlastně strýc Wayne, a bylo mi řečeno, že je na služební cestě a nějakou dobu se nevrátí. Zavedla nás do jídelny, kde už byly usazeni Mallory a Elois. Moje máma se šla představit té menší a můj otec poznamenal, jak moc se Elois také změnila. Mallory se vůbec nepodobala zbytku její rodiny. Její vlasy byly špinavé a blonděté, přičemž její oči nebyly zbarvené ani do zelena či do šeda. Nýbrž měly světle modrou barvu. S tou malou jsem nemluvil. Nicméně zkoušel jsem navázat řeč s Elois, která už tolik vyrostla od té doby, když jsem ji naposledy viděl. Moc si na mě nepamatovala, ale nakonec se rozmluvila. Všiml jsem si, že je mnohem ostražitější a nedůvěřivější, jako by se jí někdo pokoušel bodnout ze zadu. Jediní členové rodiny, kteří se chovali tak nějak přirozeně, byli Clarissa a Mallory. Ta vesele hltala dušenou mrkev a teta seděla na židli se spokojeným výrazem v obličeji, jako by byla hrdá na své dokonalé děti. Bylo očividné, že vzduch nebyl čistý. Vše bylo napjaté, jelikož nedávno došlo k hádce mezi tetou a jejími potomky. Rozhodl jsem se na to zeptat po večeři Elois. Sešli jsme se v obývacím pokoji a usadili se. Byla ponořená do časopisu pro teenagery, o kterém jsem nikdy neslyšel, ale prudce vzhlédla, když jsem vyslovil mou otázku. Elois, je všechno v pořádku? Její zelené oči nejprve přejeli po dvou rozdílných místech za mnou, než se zakoukali do těch mých. Ano, nic se neděje, proč tě to vlastně napadlo? Odpověděla a na tváři se jí objevil nucený úsměv. Zakroutil jsem hlavou. Jen mi přišlo, že se Simon chová divně. Než to stačila zakrýt, zahlédl jsem její viditelnou úlevu. Nic to není, nestrachuj se, prostě ho jen šikanují starší děti. Přikývl jsem a pokračoval v povídání si s Elois. Ale moje myšlenky se náhle dostaly úplně jinam. Rychle jsem naši diskuzi típnul, vstal a otočil se. Chtěl jsem prozkoumat obývací pokoj, abych objevil ta místa, na které se Elois předtím dívala. Bylo to schodiště a komora s šatní skříní. Tušil jsem, že je něco v nepořádku, jak s tím domem, tak i s celou jejich rodinou. Něco mi neustále unikalo. Bylo to frustrující. Jelikož jsme tam v tu dobu přespávali, rozhodl jsem se, že to půjdu zjistit, až všichni usnou. Měl jsem sdílet pokoj se Simonem a moji rodiče spali v pokoji pro hosty nahoře. Snažil jsem se chovat normálně a se všemi se socializovat. Vzhledem k té prapodivné atmosféře, která v domě panovala. Moji rodiče si ničeho nejspíš nevšimli, jelikož jim bylo jedno, jak se všichni okolo chovají divně. Řekl bych, že máma byla prostě ráda, že se s nimi po tolika letech zase vidí a táta byl zase šťastný za ní. Konečně byl čas jít spát. Všichni jsme si vyčistili zuby a oblékli si pyžamo. Spal jsem v Simonově pokoji a ten mi dovolil spát na jeho posteli, zatímco sám spal na zemi. Světlo z měsíce procházelo skrze okno a osvětlovalo jeho obličej. Sklidnil jsem svůj dech a předstíral, že spím. Načež jsem čekal, než Simon usne. Ale neudělal to. Sledoval jsem ho snad celé hodiny, jak leží na zemi a má své oči pořád doširoka otevřené. Každý sval v jeho těle byl napjatý,
jako by očekával, že se někdo vloupe do pokoje a ublíží mu. Asi v 1 hodinu ráno se jeho dech konečně uklidnil a usnul. Vyplížil jsem se z místnosti ven a zamířil do obývacího pokoje s baterkou, kterou jsem vzal ze Simonova šuplíku. Po špičkách jsem kráčel po dřevěné podlaze a škubl sebou pokaždé, když zaskřípala. Dostal jsem se ke skříni a otevřel dveře. Rozsvítil jsem baterku a stoupil jsem do ní. Vypadalo to jako normální skříň. Nebylo tam nic neobyčejného nebo mimořádného. Začal jsem prohledávat oblečení a dokonce i kabelku tety Clarissy. Ale vše, na co jsem narazil, byl švýcarský nožík v Simonově bundě a nějaký navoněný antibakteriální gel na ruce v džínách Elois. Nic víc. Rozhodl jsem se tedy omrknout i méně obvyklá místa, temné rohy a dokonce i botník, ale znovu jsem vůbec nic klíčového nenalezl. Koukal jsem se i pod košíky s různými rukavicemi a čepicemi, které byly uschovány v polici nad věšákem. K mému překvapení spadl na zem novinový článek. Natáhl jsem se pro něj a přečetl ho. Ze sirotčince zmizela malá dívka. Byl jsem pak o to více zvědavý. Nechápal jsem, proč by teta Clarissa schovávala něco takového v šatníku. Strčil jsem si článek do kapsy a šel k té druhé věci, na kterou Elois předtím upírala zrak. Ty schody. Vzpomněl jsem si, jak jsme si jako malí se Simonem a Elois hrávali na schovávanou. Měli speciální úkryt, kde jsem je nikdy nenašel. Schovávali se v komoře zabudované pod schody. Pokaždé, když jsem kolem ní prošel, nechtěl jsem jít dovnitř, jelikož jsem byl v domnění, že tam na mě čekají strašidla. Vždycky bych raději prohledal každý jiný kout domu a doufal, že budou někde jinde. A nakonec jsem se na to vždy vykašlal, poněvadž jsem moc dobře věděl, kde se pořád schovávali. Tímto způsobem vyhrávali schovávanou opakovaně, načež jsem prohlásil, že bychom si měli raději zahrát na babu. Za tu dobu v domě přeuspořádali nábytek, takže gauč nyní blokoval skříňku, která se pod schody nacházela, ale byl jsem si jistý, že tam pořád je. Podíval jsem se na podlahu a všiml si něčeho divného. Byly tam odřeniny, jako by gauč často od schodu odtahovali. Věděl jsem, že cokoliv se pod schody nachází, bude důvodem toho, proč jsou všichni v domě tolik napjatí a já byl odhodlaný to tajemství odkrýt. Odsunul jsem gauč a přistoupil k té skříni. Byl jsem překvapený, když jsem na jejich dveřích našel silný visací zámek. Vrátil jsem se do skříně a vzal si Simonův švýcarský nožík. Řekněme, že jsem nebyl úplně vzorový a tak jsem s ním kroutil v zámku, dokud se nakonec neotevřel. Mé srdce se rozbušilo, když jsem zámek uvolnil a otevřel dveře. Posvítil jsem dopředu do tmy, baterkou. Nejdříve osvětlila řetěz, visící z nízkého stropu napravo a nakonec odhalila i spoutanou lidskou ruku. Z pusy mi unikl šokovaný výdech a krev mi stuhla v žilách. Natáhl jsem se pro vypínač visící ze stropu a rozsvítil tak malou žárovku. Přede mnou byla asi 4letá dívka, spoutaná řetězem a oblečená ve špinavém prádle. Její hlava byla nakloněná do strany, ústa měla ucpaná hadrem a kotníky svázané silným lanem. Její zápěstí a nohy byly zarudlé od pout. Z tvaru jejího obličeje a malých očí mi došlo, že trpí jakýmsi postižením. Její kosti a žebra byly jasně viditelné. Na malý moment jsem si myslel, že je mrtvá, ale pak zvedla hlavu a i přes hadr v puse hlasitě zasténala. Podíval jsem se na druhou stranu malinké místnosti a zvedl se mi žaludek. Byla tam totiž napůl snězená mrtvola mého strýce. Otočil jsem se zpátky na dívku a poprvé si všiml, že její obličej a ruce jsou krvavé. Už jsem to nevydržel. Uvědomil jsem si, co se tu stalo. Teta Clarissa. Ta perfekcionistka neunesla tíhu toho, že se jí narodilo postižené dítě. Ukradla dítě z nedalekého sirotčince, známé jako Mallory. Neměla však žaludek na to, aby své dítě usmrtila, i přesto, že bylo zkažené. A tak ho místo toho uchovávala pod schody, zatímco měla svou dokonalou rodinu. Ale strýc se musel teď postavit. Takže se ho zbavila a použila ho jako žrádlo pro její malé tajemství. Musel jsem s tím něco udělat. Věděl jsem, že bych měl okamžitě jít pro telefon a zavolat na policii. Běžel jsem nahoru a popadl sluchátko pevné linky. Vytočil jsem 911, nicméně sluchátko bylo hluché.
Nikdo přestřihnul telefonní dráty. Clarissa nastolila v domě přísná pravidla. I pro Simona a Eloise byl jejich domov také vězením. V ten moment jsem uslyšel, jak schody zaskřípaly. Došlo mi, že jsem nechal dveře pod schody otevřené a nezhasnul světlo, než jsem běžel nahoru. Najednou jsem uslyšel, jak se ten člověk rozeběhl dolů, utekl ven a zabouchl za sebou vchodové dveře. Vystřelil jsem do Simonova pokoje a použil svůj mobil, abych zavolal policii. Později jsem se dozvěděl, že ten, kdo utekl, byla teta Clarissa, když zjistila, že bylo její tajemství odhaleno. Policie ji nikdy nenašla. Pravděpodobně i teď se toulá někde tam venku, možná s novým jménem a tváří, a hledá nějakou jinou, dokonalou rodinu. Ok, dáme pánové, tohle byla creepypasta s názvem Něco je špatně. Za mě nebyla úplně nejhorší, byla docela originální, ale už mám dojem, že jsem ji někdy slyšel. Nevím proč, ale mám dojem, že jsem ji někdy slyšel. Buď je to tím, že je nějaká podobná, kterou jsem mohl slyšet a autor se mohl inspirovat, to je jedna z možností, anebo je to nějaká starší pasta, kterou autor Creepystorm LD přeložil až nyní, to si úplně nejsem jistý. Ale spíše si myslím, že to bude ta druhá možnost, protože jak se tady dívám, tak tady ta creepypasta, ten originál je z roku 2015, což by nějak tak odpovídalo, protože fakt mám dojem, že už jsem to někdy četl, jenom se nevěděl, že se takhle jmenuje. Ale doufám, že aspoň pro někoho z vás to byla novinka. Já bych tomu dal takových, kolik byste tomu dali vy schválně? Za mě je to taková 6,5 z 10, I guess. Je tam dobrá zápletka, jenom to prostě není tak děsivý, jak bych asi chtěl, aby to bylo děsivý. Ten konec mi přijde takovej klišé, ale asi větší klišé by bylo, kdyby najednou, já nevím, ta teta Clarissa tam všechny pozabíjela, zase to by bylo takový až nereálný. Byl to reálný konec, ale overall to podle mě nebylo zas tak děsivý, jak bych asi čekal. Dal bych tomu těch 6 z 10. Nebylo to tak prostě děsivý pro mě. Pro někoho to třeba mohlo být děsivý, věřím, že se tohle mohlo někdy stát. Nebo se to možná i stalo, nebo děje se to třeba teď někdy, v tuhle chvíli, že někdo má třeba postižené dítě a zavře ho radši někam do sklepa. Podle mě ta šance by tam klidně mohla být, když nevím, jak to funguje dneska s papírováním, jestli by to náhodou nebylo někde uvedeno v nějaké nemocnici, takže by to prostě bylo podezřelý, kdo ví. Ale tak jsou případy, kdy rodiče drželi svoje děti ve sklepě a po dobu několika let a nikdo to neřešil, když tam byly náznaky. Že ho známe případ třeba Josefa Fritzla, doufám, že jo, Josef Fritzl, který taky držel několik let svoji dceru, že ona tam i dokonce porodila děcka, ty děcka byly pak v normálním nějakým věku, jakože nebyly to mimina, byly to prostě, jim bylo snad okolo 10, takže prostě neskutečně, co se může v tom světě dít. A já bych tomu dal teda 6 z 10, taky to s tím nožem, jako na otevření zámku, to nevím, jestli je úplně reálné, to mi můžete napsat do komentářů, a to já si myslím, že to není úplně reálné, že byste pomocí nože ze švýcarského nožíku dokázali otevřít vysací zámek, to mi přijde takový trošku sci-fi, ale kdo jsem já, abych soudil. Každopádně můj verdikt znáte, určitě napište, jak se vám líbila pasta, nelíbila, kolik byste jí dali bodů, budu za to velice rád. Dále bych vás chtěl poprosit, abyste mi teda napsali, jak se vám líbí zvuk, jestli je všechno v pohodě, jestli to zní fajn, protože to je asi to nejdůležitější pro mě. Také bych vám chtěl oznámit teda, že čeká na nový popfilter, už se na něj moc těším, doufám, že bude kvalitní. Zároveň už mi došla i webkamera, takže uvidím, kdy ji nějak zprovozním a dám nějak do videí. Zároveň napište, jestli byste o tom měli zájem. Hodně jsem přemýšlel o tom, že bychom mohli někdy místo pondělní pasty udělat nějaký scary Reddit, že bychom se mohli podívat na Reddit, na nějaké scary příspěvky, protože to mi přijde, že by mohlo být docela zajímavé, protože lidi tam dávají často hodně zajímavé příběhy nebo tak. A ty příběhy bychom mohli jako zase udělat nějaký díl, kde bych vzal třeba tři nějaké strašidelné příběhy z Redditu. Myslím si, že by to nemuselo být špatné, určitě dejte vědět. A to je ode mě asi pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuji za zhrnutí videa, dejte like, odběr, komentář a tak dále. Můžete mi doporučit nějakou pastu, můžete mi ideálně napsat s odkazem do e-mailu, který najdete v popisku mého channelu. Každopádně to už bude opravdu všechno. Já vám teda ještě jednou děkuji za zhrnutí videa a za veškerou podporu, kterou tomuhle channelu dáváte. Užívejte krásného počasí, dokud je, a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte. Ahoj.